Čau. Letos první video na kole. Zatím nebylo moc štěstí. Jedu teďkom na vlak. Pojedu z Otrokovic do Ostravy a pak si dám takový víkendový sjezd po hranici československé. Dneska je krásný den. Víkend celý by měl být taky pěkný. Si ještě vychutnám tady krásný západ slunce a jedeme do Otrokovic. Jsem zvědavý, jedu dneska bez mikrofonu, nebo to jsem měl posledně taky, ale teď jsem snímám z větší dálky, tak jsem zvědavý, jaký ten zvuk bude. Možná budu muset víc křičet. A dálnice tady. Tak jsme tu. Tak já už jsem v Ostravě. Nevím, jestli bude vůbec něco vidět na tom záběru. Že už je tma. Je 9:30. Wow. Jedu teďkom na ubytování. Byla tady teď taková komická situace. Zlíňák potkal Inda v Ostravě a navzájem si radili, kdo kam má jet. On hledal nádraží, já jsem měl od nádraží. Tak jsem ho nasměroval. Zajímavé to bylo. Ani jsem se ho nezeptal, co tu dělá. Asi na prázdninách. Měl velký bágl, takže asi jel na prázdniny. Tak, tady už musím dávat bacha na tramvaje. No a takhle to vypadá v noci, no. Nic, to má. Jo. Tady to bude hustý. Dobrý den. Já už jsem na pokoji. Co jsem si neuvědomil, zásadní věc, že jsem chtěl být teda ubytovaný co nejblíž k nádraží, nebo aby to netrvalo dlouho, protože jsem přijel kolem 9. A neprověřil jsem si, kde ten hotel je umístěný, jo? Takže já mám tady přímo pod sebou, mám stodolní, jako jo? Takže šup.